Takže čau čau lidi, já si tam u naší série z polské krajiny, ne z polský vsi, takže já se předem omlouvám. Jsem tam v tom dílu říkal, že to je polská ves, je to polská krajina, ale to je. Myslím, že jedno hlavně, že to je polská mapa, ne? Teď to bude zase mluvený díl, já doufám, že se nebudete zlobit, když jsem říkal, že bude timelapsový, tak říkám, jsem se rozhodl, že asi ten timelapsový nechám na nějaký to setí podnítání, že jo. Což jako asi bude nejlepší a tady když máme žně, tak dáme ještě jednou mluvený. Samozřejmě, nebojte, to nejlepší taky budou. A my se do toho teda jdeme vrhnout, máme tady bizona. Kterým tady teď děláme zrovna tu kukuřici, ale tady je ten sloup, já myslím, že to je krásně rovný. Ale budeme se snažit to vyjezdit. Já bych pak chtěl tady dát pracovníka. Jo. Mnozí z vás možná už tuší. Mnozí ne. Ale vyhovím vám tady v něčem. Takže chci to tady takhle vyjezdit na rovinu. Snad se mi to povede. Bude tady nějaký special stroj, no, tak uvidíme. A asi to jedním kolem i ničím, ne, vole. Vole? Snad ne. Tak, dolů. Nice. Ještě jednou vyjezdíme tu v obrač. Tady musím zacovat takhle do kukuřice, tak jsem si trošku toho zničil, ale já si myslím, že to extrémně nevadí. Hlavně je tady, aby se ten kombajn otočil. Dáme ho, ať jezdí. Ne, já ho mám blbě nastavený, on by tam pak vynechal zase ty kusy. Já ho nastavím tak, že on pojede třeba, vypadá dva řádky maximálně. Což si myslím, že extrémně ani nevadí. Jo. No, takhle, správně, tak dokonce tři bere. Tak. No a někteří už tuší a doufám, že se nám to vyplatí. Za 6 000. Tady můžeme pěkně koupit na doporučení jednoho toho. Jednoho Turbo Shader. My Games Mod, co se dotáz MTZ. By mě upřímně zajímalo, co je to MTZ, mám MTZ. Mod 2. Dobrý no, tak byli v nějakým mod 2, mám to. No jasně no. Takže to musíme rychle vyjet. Právě počkat, protože on tady neodhadne to, co já chci. Za 14, já si musím pronajmout, no tak si pronajmem za 85, to nás nezrujnuje. Ale abych vyhověl i old school hráčům, kteří hrajou jenom asi starý stroje, tak jsem koupil i 514. Zajímavý brždění, no. Ale jsem mi koupil tak nic, no. To je vlastně něco zajímavého tady. Tak jdem. S tureckým medem. Děláme tu kukuřici, to myslím, že je asi naše jediný pole, co máme. Myslím teda. Jo, 42 máme jedinou. Máme dva kombajny.
Ale mě to nevadí, bylo to levný, nebylo to extra drahý. Ale auto se za mnou potáhnou. Takže to bude no, to bude, to máme za chvilku sklizený, pak hodíme 70, ať se podmítá, že jo, co si budem a osivo taky budu muset koupit, ty tanky na to aspoň. Já to tady mu vyseknu, protože on tady se bude točit jak káča a bez tak narve do toho. Kurva, ten s tím lítal celkem dost. Je to 14. Pěkný model, jako fakt upřímně, pěkný model. Tím toho zdravím. Panouška, který mi tento mod doporučil. Když tak, guys, mi můžete doporučit klidně nějaký projekt, který se mi budou hodit zrovna na tuhle kariéru. Jo, který by se třeba fakt jako hodili, ne prostě stroje, aby si je tady viděli, že tady prostě si je koupím, ale prostě fakt stroje, který by se mi tady hodili. Jo, který by k tomu pasovali. Že klidně, když tak můžete poslat do komentáře a já se na to kouknu a řeknu si, jestli jo nebo ne. Zrovna ta 514 to byl celkem fajn. Tak tady si trošku nakousnu. Tak, máme to. Máme tady ten kus vyježděný. Teď my ho dáme, ať jezdí takhle pěkně ty rovný a tam ten, ať se jezdí ty ho, ten horejšek, aby nám ho vyjezdil. Tady couvnem trošku mu. Podíváme se, jak on to tady. Ergot, stůj, mrcha. Vymyslí. Co váš takhle zezadu? Aha. Jasné no, ono to tady je asi nějaký upomatěnější. No se to asi musí jako zkrátit ze všech stran. Si myslím, že to pole není asi nějak jako na ty pracovníky. A tak to nevadí, on ten kus bez tak vyjezdí tam a je to. Máme se ten 105. Ty vole, no, máš štěstí, kámo. Já si ten volant na tohle budu muset. Tohle, si ten volant na tohle budu muset vypínat. Už jenom z tohohle hlediska, že to úplně jinak reaguje. Když mám odpojený volant a nehraju si mě hrát i na šipkách, což asi vidíte. Jako to chová úplně jinak. Tady zůstaneme. To schválně teď projede. To je zajímavý, teď jede dál. Až sem. A to, což tady tomu to nevadí, ten si jezdí pěkně ty svý a... A je to, že jo, ale...
je prasárna vodní. Teď bude boom, vole. To tady doseknu. To s váma bude jedna radost, tohle. Zajímavý, proč on to odsekne zrovna v tom? Jo, on to odsekává takhle, jasně no. Že mi to pro příště, my to rozsekneme tady takhle podél té roviny, by on mohl jezdit i svý a nenarušoval práci jeho, a on aby zase nenarušoval práci tady tomu, že jo. A je to pro příště vím. Nikdy to dojede. Jo, teď to položiště asi na zem, teď to dojede. Teď bude couvat jak magor. Tak tomu to nevadí, že? Jaká cena je za kuku? Podívám se na to. 27. Stoupá. Vidíme. V stylech máme co? Jo, my v stylech máme toho hodně. Tak zatím počkáme, až budeme potřebovat cash. To. Pracovník D a jak zjistím D, D, jo D je tady. Tak. To jiné. Pamatuju, že v 17 jste jeli i s ním. Takže tady je to dobrý, že to aspoň zastaví. A pak už to opravili a už i zastavoval, ale z začátku mi to koupilo, předobjednal, že jo, tak to jelo dopředu. Já bych tak budu muset nějaký mobilí prodat. Už jenom z toho důvodu, aby jsme měli vůbec na osivo, že jo. Jsme vůbec zaseli. My nemáme absolutně skoro nic. Takže my to musíme. My musíme prostě něco taky prodat. Tohle by to nešlo. Ježišmarja, když dám garáž, co máme vlastně? Jo, postřikovač tady tenhle máme, paráda. Tu sečku, na to bych pak koupil ten, tady to, na 105. Jo. Ty rotační brány, těch 15 tisíc. No. To mě strašně líbí. A že by on mi takhle mohl set sám. Pak jako to bych to koupil, jo. Mě strašně líbí a myslím si, že by jsme to určitě využili. Dobru. Jo, aha, on to ještě takhle doseká. Jo. Když se teď vrátíš. Já se jdu do tebe.
Apelo. Tak ještě tady teda vaknem taky, že jo. Plný zásobník, jo. Teď nechápu absolutně, co tam vyvádí na tom kraju, ale tedy dobrá. Jo, já jsem tam s takovou sílu, bych si ohnul normálně, by zajelo pěkně, ale tady očividně ne. Já se to ještě tam doseknu jednou, akorát tady se vysypu. Že jo. Tak. Hodíme blinker, jedeme dál, jedeme to zaparkovat, jak se říká. A malá loučka tady, ty vole. Já to dám vlastně takhle do toho, naproti tady tomu, tu kapelo. Myslím, že máme koupenou. A pokud ji máme koupenou, bychom ji mohli střelit. Ty vole, za 12 si střelíme. A já bych mohl rovnou koupit ty rotační brány. A ten ze, to ze Turka mít zatím jenom na odvoz. A tu 105, to by mohla pěkně... Ty brďo, jo, to prodáme. Jo, abychom jenom měli. Jo, tak to je v pohodě. To je fakt v pohodě tady to. Vysypeme to, uklidíme to, máme to jenom pronajmutý naštěstí ten adaptér. Příští sezónu musím koupit lištu na 514. Krásně. A vždycky tři jak střela, ta 514. Pak úplně. Ale má jeden náklad, já to prdele. Já mám od minula nepříjemný zkušenost. Tak.
Tipnu to, toto vrátím. Jo, pronajaté vlastně. Ten router podmítač tam zatím necháme, to ne... Ne to, neomezí v ničem, ale musím si najít výkup toho. Východní síť. A jenom. Mě dohání i tak či tak, no. Tady je rychlej provoz. Až já se ho hýbat nebudu. To si vyserte. Tož to já radši pojedu tak, jak pojedu. A doufám, že tady se taky dostanu. Ty vole, jsi až prdel. Majitel toho mě asi zabije teď, co teď provádím. A já jsem si až moc skřivil voje. Kdyby tady nebyl ten strom, tak úplně krásně. Že mě nevidí, ty vole, to by byl průser. Adam. Já to těším jak svině, protože to bude úplně paráda. On bude moct jezdit jak chce a zase to všechno zapodmítá si to a... To pytle s osivem asi zřejmě. Tady už snad budu moc sypat. Nájezd na to, na velký traktory, když my máme malej, tak je to. Rabe. Tak to koupíme, ty šarabe. Tak, 15 dokonce bude možná vítat. Není nic, guys. Tohle je pro dnešek konec. Já vám všem děkuju. Děkuju minulýho dílu za to. Za takovou podporu, kterou jste vyjádřili. Jsem rád, že se to chytlo. Tato série, nebo že se chytne tato série. Na příští díl budou dva timelapsy. Chápete to, dva mluvený, dva tajemlepsy. Mějte se, užívejte a ještě jednou moc všem děkuju. Ahoj.